asi týden zpátky jsem si říkal, že jsem moc telefon, ne? Tak zkusím prostě ho absolutně vůbec nemít, ne? Takovou challenge nebo něco, prostě jen tak jsem si řekl, ne, prostě pro tu srandu prostě uvidím, jaký je v tom rozdíl, protože jako já rád zkouším věci prostě, jaký rozdíl v mém životě dělá, jestli je potřebuju, jestli mi je bez nich líp, s nima líp a podobně. Tak jsem na asi 3 dny, chtěl jsem týden, ale nakonec jsem 3 dny použil ten telefon. Jo, je to nějaká růža Nokia nebo něco, půjčil jsem si ji od táty. A zjistil jsem, že když nemáš telefon, který nemůžeš na něm scrollovat, když nemůžeš na něm fotit, když na něm nemůžeš se dívat na videa a v podstatě nic můžeš je posílat lidem zprávy a volat, nic jiného, žádná hudba, nic. Tak spousta věcí, nebo asi první den nebo 2, mi se bylo, že spousta věcí byla hrozná nuda. Protože kdykoliv, když jsem se nudil, tak já jsem vzal ten telefon, tak ležel a začal scrollovat, vlastně mu dělat, prostě fotit, já nevím, co jsem dělal, jestli být na YouTube a na school, že jo, to je taková ta komunita. To je jedno. Takže byla hrozná nuda, bylo to úplně ty vole, nevím. Ale po svém času jsem si všiml, že ta nuda začala ustupovat a bylo to dokonce zábava, protože jsem zjistil o sebe spousta věcí a nějaký myšlenky, co mi zpátky jakoby vracely se každý den, jsem na ně uměl už najít otázku. Jo, co bych udělal, chtěl bych tam to udělat v životě. Jo, jako kdybych měl prostě na něčem místo se na něčem zamyslet. A jelikož jsem neměl třeba hru ve fitku, tak jsem šel za lidma, šel jsem se s nima víc bavit. Což bylo celkem fajn, protože kdo nemá na kámoše, všichni se chceme smát a zažívat dohromady věci, protože bez toho 2., nebo 3., 5. to není ono. Mít všechno pro sebe, aspoň za mě. To je takový celkem nudný. A všiml jsem si, že pak prostě jakoby takové ty jednoduché věci, jako nějaká ta lehčí práce a uslání postele, čištění zubů a dělání nějakých skriptů a podobně. Mně přišlo o dost lehčí, o dost zábavnější a samozřejmě bylo tam ještě nějaká ta disciplína, ale užíval jsem si mnohem víc. Bavil jsem se s mojí rodinou, ne víc. A samozřejmě jsou tam i nějaký mínusy, jako jo. Když jsem chtěl třeba zaplatit, tak jsem musel buď vytáhnout kreditku, nebo jsem musel zaplatit hotově třeba, jo. Samozřejmě žádná hudba, když jsem v autě, tak jsem měl ty rádio, protože jsem fakt chtěl taky ten rozdíl. A samozřejmě nebyl jsem perfektní, jo. Já jsem přesně celý plně díval na nějaký videa a byl jsem na Facebooku a scrolloval jsem inzeráty, že to já dělám rád. Takže když to nebylo perfektní, tak přece jenom jsem pocítil velký rozdíl. A musím říct, že jsem za to jako vděčný, že jsem to mohl si to zkusit. Protože teďka už vím, že od věcí jako prostě od těch obrazovek, od
počítače, telefonu, notebooku a tohle budu chtít být mnohem víc od nich. Dal jsem si třeba svůj telefon nabíjet až do kuchně dolů, o platonu míň, takže teďka nebudu se usínat telefonem, ale budu se usínat buď s fyzickou knížkou, nebo tady jako mám třeba tu Kindle, jo, což je v podstatě elektronická knížka, která je dobrá v tom, že tam můžeš jenom číst nic jiného. Jako koupíš si tam knížku, zapneš to a můžeš si číst. Jo, takhle. Žádný prostě scrollování, žádný TikTok, žádný Instagram a YouTube a podobně tyhle ty hovna. Prostě jenom text. A až jsem si uvědomil, že když je třeba dělal nějaký kurz nebo něco, tak mnohem víc užívám takový ty videa, který ten člověk mluví takhle, třeba jako já teď. Dlouhodobě tam není žádný prostě nějaký klip nebo přeměna obrazovky, nějaký prostě smajlík nebo prostě nějaký ukázání na něčeho, prostě tam se nemění ta obrazovka neustále, ale je to dlouhodobě víceméně stejný. Jo, nějaký týpek tomu říká low dopamine videos. Jo. Žádný hyper edit nebo něco takového, což jako upřímně mě překvapilo a užívám se teďka. Nevím, proč to tak je, ale připadá mi, že vždycky, když prostě jakoby, a to jsem si všiml, že to je s jídlem. Když se dáš třeba jako jednu jídlo, jako třeba jako steak a brambory, oproti třeba nějakým sušenkám, nic se nenapadá, oproti třeba nějakým proteinům, nějakým zpracovaným jídlu prostě, tak připadá, že pak prostě, když se dáš ty věci, začíná jako hodně tyhle ty měny, nebo co to je, dopamin prostě, toho dopaminu, tak pak i když mám hodně, tak ho se musím zase nějak přidat jako. Musím se prostě dívat na ty krátké videa s tím hyper editem, musím prostě jít a dát si další jídlo, jako jo. Skoro bych se musel něčím dobíjet. Úplně jako připadá mi to zvláštní. Ale když naopak jsem od toho míň, na telefon skoro nešáhnu, dělám tu práci, nežeru ty hovna a dáme si čistý jednu jídlo, jako třeba ten steak, brambory, zeleninu, ovoce, tyhle ty jednoduchý dopaminy, jo, nebo jak bych tomu řekl, tak mnohem víc rád soustředím na práci, jo. A nic mi v podstatě nechybí, jakoby, jo. Možná mi to jako v hlavě něco přemluvá, že bych to mohl chtít, jakož nějaká chuť nebo něco takového, že to bude dobrý, je to. Ale ve finále, když si to pak dám, tak si já uvědomím, že ono to vlastně nebylo tak dobrý, ale ten craving, ta touha potom, to mě udělalo jakoby mnohem zajímavější to jídlo. A to s tím telefonem, i s těma stránkama, s pornem a se všem možným, to je dost pravděpodobně stejný. Pokud je to instantní věc, co můžu dostat hned, ve finále, z mý zkušenosti, ve finále to není tak dobrý, jak to vypadá a nestojí za to. Protože já jsem třeba mohl se dívat nějaký video nebo místo toho, abych dělal tohleto videa. Ale díky tomu, že je udělám, tak splním zaprvé více, co jsem se dal na pondělí až a udělám je teďka v neděli. Budu brzy spát a budu se blížit ke svým cíli a budu se cítit líp hlavně. Tak to je pro mě mnohem hodnotnější. A podvědomě, já o tom vím,
udělal jsem dobrý rozhodnutí. A díky tomu si postavím život, který chci. Takže za mě poučka z tohohle videa je taková, že pokud to nemusíš bojovat, pokud je to instantní, jako instantní polivka, což je vtipný poměr, ale pokud můžeš dostat hned, pokud je to jako instantní polivka, kterou akorát zaliješ a máš jídlo, tak dost pravděpodobně ti to nebude chutnat, nebude to stát za to, nebude ti to bavit. A pokud je to něco, pro které musíš trošku máknout, trošku pracovat, trošku se k tomu dokopat, tak to je to, co ti naopak bude bavit, na co budeš pyšnej a když se podíváš na to zpět, tak budeš velice rád a budeš na sebe koukat jako na krále. Budeš velice rád, že jsi to splnil, i když to bylo těžší. Budeš rád za své rozhodnutí. Já furt mám jako telefon, který je dneska učený jako prostě já furt mám telefon, který jako dneska používá většina lidí. Já furt mám telefon, který dneska používá většina lidí, ale mám tam spousta aplikací tady nainstalovaných, aby mi nezobrazoval třeba shorty, pornografický content, Instagram a toto všechno, aby to prostě bylo už zakázané, abych já to na to vůbec nemohl. A ne, protože bych jakoby asi to vyhledával, ale protože dneska ty stránky jsou udělané tak, aby tam strávil celý času, protože čím víc času tam strávíš, tím víc času tím stráví. Dneska ty stránky jsou udělané tak, aby jsi tam strávil celý času, protože když ho tam strávíš, ty stránky jsou udělané tak, aby jsi tam strávil prostě hodně času, aby jste věděli, že je hodně peněz. Jenže já na nich nechci strávit čas. Já mám svůj život, já tady mám svou rodinu, který se musí postarat někdo. Já mám bráchu, kterýho mám rád. Já mám prostě zvířata, který se musím postarat. Mám svoje zájmy a já nechci trávit svůj čas na někoho platformě, proto abych krátil svůj čas, který mi nikdo nevrátí. Nikdo. Peníze vydělám dřív nebo později a peníze každý vydělá. Ale čas nám nikdo nevrátí. Já chci být tady a teď, chci být myšlenkama tady, nechci přemýšlet o nějakých hovnách. Já chci plnit svoje sny a víc YouTube videí i těch prostě poučných nepomůže. To si přeju pro tebe. Já si přeju, a i když třeba rád to uvidíš, toto video, tak abys odkliknul a šel prostě dát působ mámě, tátovi, šel udělat něco dobrýho, šel se osprchovat, šel si vyčistit zuby, šel udělat tu práci, kterou jsi chtěl, udělat ty školní úkoly, který jsi už dávno měl hotový, pokud tě to baví. A nechci, abys na této aplikaci byl, ať už jakákoliv. Přeju si, abys měl ten život, který ty chceš.